stres, úzkost, deprese, vyhoření, sebevražedné sklony. Mentální zdraví lidí uvězněných v čase korony na home office trpí a diáře psychologů se plní na měsíce dopředu. Osamělost lidé maskují na Instagram čerstvě adoptovanými mazlíčky. Sníženou pracovní morálku ale skrývají jen stěží. A tak firmy přichází s terapeutickými chatboty. Do vaší obce zavítala věda! Dva kartáře k papoušku a věškyň! Je ta tam! Průzkum společnosti Oracle ukázal, že více než 2/3 podřízených sdílí své problémy raději s roboty než se svými šéfy. Cení si jejich nestrannosti i toho, že na rozdíl od nadřízených odpovídají okamžitě. Hold, nová doba. Diskuze s neživými tvory už není vstupenkou do bohnic.